No mluv. Debilní Lukáš. Kuci na zemi. Nestrkej to do pusy. Dohla. Tak se dvakrát taky umalej. Malá. No, tak, to je debilní ketáč, protože ani neumí mluvit. A oni mají debilní. A oni mají jenom debilní Lukáš. Oni mají debilní Lukáš. No to jak nejde, viď? Už pokud ti pipinu. A to No a ty budeš zpívat? Jo, budeš zpívat, tak. A řekni podnační. Nech to. No a ty nám zaspívej. Na ulici stál. No dělej. Na ulici stál chlapec malý, neviděl a proto se mu děti smály, ho má nežnosti a pouhé lidské hlouposti. Jenom děti přišlo k němu blíž, začíčelo na něj, nemu blíž, ty mám nepačíš. Nepočíš, kam má jít, pač malý neviděl. Chodí jen sem a tam a ty se vrátí do lidí a ptá se sám sebe, prosím nemůže hrát. Ostatními dětmi nazjistí sám, vidět stromy. A konec. Títí na domy, aby se dostali.